ještě. Kdo začne? Začni. Ty jsi režisér. No. Jo, tak je. Dej to už tak trošku vejš. Vážení přátelé, my vás vítáme, je to... Já nevím, co mám říct. Tak vážení přátelé, já vás vítám na předposlední klapce našeho filmu. Jak se jmenuje ten film, tetičko? No to bych já věděl. Ta naše vesnička česká, aneb... Aneb, řízky se smaží. Jo. Co myslíš, tetičko, řízky se smaží nebo pečou? Smaží. Smaží, no vidíš. Počkej, to. Smaží, no to je postaru. Ale peče se v troubě, smaží. Přesně tak. Řízky se smaží. A naše vesnička česká, řízky se smaží. Srdečně vás zveme. 26. srpna 2017. 9 hodin večer. 9 hodin večer. Hotelu Panský dům v baru. Přijďte za tetičkou, dáme si medvídka. Do baru, dáme si medvídka. A nejenom ten. Bude tam to. Catering, tam bude žrádlo, tam bude všechno. Tak. A mě ten film. Ten tam bude taky. Tak tetičko, co bys ještě řekla, co jsme dneska natáčeli? Koho tam hraješ? Kvíderovou, já jsem... Babi Kvíderoj? Já jsem opět Babi Kvíderová. Moje babi. A ona jsou ví, uponi. Ne, to neříkej. To neříkám. Ustřihnem to. Tak jo. Tak co pa ještě řekneš, hezkýho? Moc se na vás těším. Moc se na vás těšíme, ano. Že přijdete v hojné účasti. Ano, přesně tak.